Takže čau lidi, vítám vás z dnešního vlogu. V dnešním vlogu si ukážeme challenge, vlastně to bude vlogo challenge, prostě challenge. A má tady hosta. Je to soused, prostě soused a prostě tak. A chtěl jsem natočit video, takže tak to uděláme. A připravili jsme si připravili jsme si citronu. Prostě citronka skoro plná a prostě tak. A on to jenom chtěl tak vyzkoušet. Já to nemám vůbec rád, protože já jako malý jsem byl prostě, já nenávidím. Já ani citron nedám do huby, prostě ani kousíček citronu, ani toto. Tohle pro mě bude prostě výzva. Takže, kolik tam toho chceš? Dej mi. Kolik? To bude fakt dlouho, to tam bude dávat. Jo. Lidi, já se asi možná poblí. Možná. Já určitě. Ještě. Já vím. Já ho zmáčknu teď druhou stranou. Dobrý. Dobrý. Půlka, teď já. Spolí. Počkej. Podrž to. To je jak, nebudu říkat co. Já se zabiju. Už to lije, vole, už to jede. Jestli se na to mě zabije, já mě mrne prostě. Já se taky asi zabiju. Fuj. Čeká sekundu, se to natáčí. Fuj. Natáčí to. Tak tohle budou faily. Takže. Fuj. Jdem na to. Já se ještě kouknu, protože já to nechci pít jen tak, vole. V pohodě. Tohle bude Takže, fail. začni. Takže, 3, 2, 1, můžeš. Jako gay. Je to hnusný. Tak teď já, jo. Já to robím, počkej. Napise. Napise. Jo. Ještě tady máš, vole. No moc neřvi, vole. Nechci, aby to slyšela ta babička, vole. Když tady hlídám, vole. Mám to. Král. Tak, vole, já to nedám. Kde poblí. Já jsem si jenom co stalo, mi to nechutná prostě. Chcem tě, aby se poblí. To si robí vajíčko pode ven, vole. Já jsem vlastně, teďka už se to uploadlo. Já natáčím vlastně video a to je prostě sterový vajíčko. To jsem měl natáčet teďka a já už mám ještě furt břichu, vole. Tak to úplně, to se vypastí v břichu, vole, a pojede úplně a bude to vodopád, vole. Takže jdem na to. Během to zvládnu, já tak. Ty vole, ale kámoška to prostě dá klidně, tu celou citronku vypije, vole. A to ví, kdo to je, prostě ví, kdo, o koho mluvím, a to je jedno. Takže 3, 2, 1. No to nedám. Srbe. Já to nenávidím. Každý ví, že nemám rád citron. Co myslíš, že já? No ale ty vole, ty to dal na X skoro, vole. Tak A to mi je 8, jako. A to jsem dal citronku, jako jo. Hurá, lidi, tohle je fail. Teď už se vypla kamera. To je jako nějak, ty vole, brečím normálně. Já taky jo. Takže, ještě mám vás vůbec. Ještě se chci omluvit kámošovi, Vojtovi, že on to natáčel taky. A prostě to natáčel a to prostě jsem taky natáčel tady toto. Tak se chci mluvit, ale prostě já chci udělat to, že prostě kdo, prostě každý udělá challenge to, co každý. Prostě uděláme já třeba challenge sterový vajíčko, Vojta musí udělat sterový vajíčko a Vojta musí udělat sterový vajíčko. Vypiju ocet, oni musí oba dva udělat ocet. Oni udělají feferonku, já musím feferonku. Oni třeba udělají pepř, já musím udělat pepř. Chápete to? Snad jo, takže voilà.
Příští dělám s tebou ještě. Takže asi čau lidi a loučí se s vámi Mira 25, Mira a tady tenhle Pošuk. Dominik, no přesně tak Pošuk. Takže zdar.